Zdař Bůh, Brno. Grüß Gott, Brünn. V mém dlouhém životě se udály dva zázraky. In meinem langen Leben gab es zwei Wunder. Přistání na Měsíci, die Mondlandung, a zrod spojené Evropy. Und die Geburt des vereinten Europas. Minulost, minula. Die Vergangenheit ist vergangen. Češi a Němci jsou svorníky svobodné Evropy. Die Deutschen und die Tschechen sind Bolzen des freien Europas. Takže dobrý den, dobrý sněm. Guten Tag, gute Tagung.